Chomutovští piráti poskládali ve své organizaci skvělý podpůrný tým. Na důležitých pozicích najdeme zkušené odborníky, ať jde o kondiční průpravu, stravování, regeneraci nebo trénink golmanů. Všichni makají naplno a výsledkem jsou výborné výkony A-mužstva i mládežnických celků. Nejnovější poznatky si piráti nenechávají jen pro sebe, šíří je dál a o informace je velký zájem. Poslední seminář pro trenéry, který severočeský klub uspořádal, byl plný. Já mám takový možná neskromný cíl, to, co jste říkal, aby doopravdy každý klub se snažil to, co dělá, tak se dokázal i prezentovat a obohatit ostatní trenéry. Chomutov je v tomhletom, nechci říct výjimečný, ale určitě jeden z prvních. Vždycky tady semináře jsou zorganizovaný na výborný úrovni a jsou i mezi trenéry, doufám, velmi dobře hodnoceny. Víc než stovka trenérů především ze severu Čech měla na úvod možnost prohlédnout si tréninkovou jednotku A-mužstva Pirátů Chomutov pod vedením Vladimíra Růžičky a Jana Šťastného. Myslím si, že Chomutov je známý tím, že se tady pořádá výborný semináře a my jsme si hráli s myšlenkou, aby jsme samozřejmě oslovili hokejovou veřejnost po těch akcích, které tady byly, ať to byl pan Boliga, ať to byl pan Benický a další specialisty, kteří tady přednášeli. Na základě toho vlastně vznikl nápad ukázat vlastně trénink A-mužstva pod vedením Vladimíra Růžičky, který byl zaměřený na jarní dovednosti a samozřejmě věci, o kterých se teď hodně povídá, co nám chybí, takže jsme se snažili namixovat takový mix těch věcí, aby jsme třeba těm trenérům ukázali, jak trénovat, jak to přenést na ty hráče a já si myslím, že ten trénink byl pestrej, byl krátký, byl velmi intenzivní a myslím si, že určitě trenéři byli spokojení. Po ukázkové tréninkové jednotce na trenéry čekalo hned několik zajímavých přednášek. Mluvilo se o tréninku brankářů, o nejčastějších zranění hráčů, o jídelníčku a také o komplexních a průpravných cvicích. Poprvé si roli přednášejícího vyzkoušel olympionik, mistr Evropy v zápase Řecko-Římském, kondiční trenér Pirátů Petr Švehla. Tady ty komplexní cviky používáme už další dobu a myslím si, že prostě je to nezbytná součást jak letní přípravy, tak potom samozřejmě můžeme s tím pokračovat i v sezóně. Takže na ten rozvoj silových schopností si myslím, že to je úplně nejlepší, co je. Petr Švehla do kondiční přípravy úspěšně zapojuje prvky z tréninku vzpíračů a také z tréninku zápasníků. Pokud se totiž oba lehce upraví, jsou ideální přípravou pro hokejisty. U vzpěračských cviků je samozřejmě důležité, aby se hráči naučili správnou techniku. Ti hráči, kteří nejsou tolik vytížení, tak si můžou samozřejmě přidat a dát si tady to posilovnu. Jinak když se hraje dvoukolově, tak většinou my máme tady takovou posilovnu na to udržení těch silových schopností nebo té síly jedenkrát týdně. Potom si dáme nějaký kruhový trénink a před zápasem už jenom výbušnost nebo odrazovou sílu. Zápasnický trénink pak pomáhá zlepšovat nejen sílu, ale také koordinaci. Ten zápas je daleko vhodnější jako tady na tu všeobecnou přípravu než třeba box, jo, do toho hokeje. Protože opravdu ty úpoly v těch osobních soubojích u toho mantinelu, tak tady se to projeví. Jo, ty tlaky nohama, prostě ta reakce, kdy využiju jeho sílu, a uhnu mu u toho mantinelu a vyjedu si s pukem, takže tady to získávají. Minulý rok třeba tady s těma mládežnickýma kategoriemi se chodilo na zápasnickou žíněnku do města, teď už ji máme tady, takže už to můžeme provozovat tady, ale začali jsme s tím vlastně, je to rok, dva zpátky. A u těch starších hráčů samozřejmě já to používám letní přípravy, ale pro ty mladší hráče, které mám, protože ostatní mají třeba individuální přípravu, takže s nima chodím na žíněnku a děláme tam ty úpoly a děláme tam tu gymnastiku. Kdo z trenérů dorazil do Chomutova, získal nejen kredity na prolongaci trenérských průkazů, ale také spoustu nových a zajímavých informací. Určitě podle mě nejhorší věc, která může být, je izolace vědomostí, říkat si, tohle je moje know-how a já to nepustím konkurenci. To je podle mě cesta do pekel.